Přeji krásný den, já jsem MG Fitman a vítám tě u dnešního videa. A v dnešním videu zase půjdeme někomu udělat radost. Ale ještě na úvod bych řekl, že pokud tady máš odběr se zvonečkem, seš automaticky zapojený do soutěže o PlayStation 5, kterou budu losovat koncem tohoto měsíce. Dále bych chtěl taky poděkovat všem, co používáte support creator MG Fitman ve vašem item storeu, ve Fortniteu. A taky bych chtěl poděkovat, že používáte slevu MG Fitman 5 na gymbeam.cz. Jimbeam.sk. Samozřejmě velké poděkování patří i všem, co chodíte na moje streamy a co mě podporujete, protože díky vám, co mě podporujete, můžu dělat tyhle ty radosti. A teď už se vrhneme k tomu, komu pojedu dneska udělat radost. Máme tady klučinu, který se říká Scotty. Scotty chodí pravidelně na moje streamy. Za to, že chodí na moje streamy, si nakoukal věrnostní body. No a za ty věrnostní body si Scotty koupil tiket do soutěže o myš. Tady tu myš máme a Scotty ještě neví, a vy to taky nevíte, že pro něj mám připravený ještě nějaký další překvapení. Takže vlastně za to, že Scotty chodí na moje streamy, si mohl vybrat nějakou věc. No a momentálně si za věrnostní body, který sbíráte u mě na streamu, můžete vylosovat herní monitor a zapojit se do další soutěže o PlayStation 5. Ano, slyšíš dobře, během 2 měsíců budu rozdávat 2 PlayStation 5, no a k tomu ještě monitor. A samozřejmě máme v shopu spoustu a spoustu jiných dalších věcí, které si můžeš vybrat zdarma. Pouze za to, že koukáš na moje streamy na kick.com/MGFitman. Ne na Twitchi, ne na TikToku, ne na YouTube. Ale zmiňuju to znova, abyste to všichni věděli, streamuju na Kiku. Všechny potřebný odkazy máš v popisu videa a jedeme za Scottym a jsem zvědavej, jakou bude mít Scotty radost, a doufám, že i vy máte radost, protože mám v plánu tenhle měsíc rozdat hodně radosti. No a víte proč? Protože mě to baví. To jsem prostě já, MG Fitman, Mr. Beast z Vyše. Let's go! Jdeme na to, dámy a pánové. Věci mám vyzvednutý a chtěl jsem vám ještě říct, že cokoliv hmotného, co se dá převíst, si vyberete v shopu, respektive vyhrajete u mě v shopu na Kiku, tak vám to osobně dovezu. No a pokud budete chtít, uděláme z toho takovýhle parádní video. Jedeme za Scottym a jsem hodně zvědavý, jakou bude mít Scotty radost. Let's go! Nečekal jsem, že vyhraju tu myš a jsem mega rád. Já jsem hlavně koukal, že ty jsi byl hlavně jeden z prvních, co měli předplatný u mě na Kiku. Ano, že máš tam tu jedničku, jo, krásnou, jo. Což je hrozně fajn. Ty jsi chodil i na Twitch předtím, když jsem streamoval? Jo, jo. Oh! Oh! Let's go! Let's go, kámo! 2 nuky, 2 kily, kámo! What's up, brousky? What's up, 3 kily, kámo? What's up? Let's go! Jako na začátku, jo. Když jako měsíc potom, co si přecházel na Kick, tak jsem tam byl. Ok, jak dlouho chodíš na moje streamy? Skoro každý den, ale nejsem tam moc aktivní, spíš sbírám ty body, no. Ok, ok. A jinak chodím každý den. Ok, já mám pro tebe 3 překvapení dneska. 3, jo. 3, no. 3, to znamená, mám pro tebe... Koukej tam. Samozřejmě, co jsi vyhrál, tak to je ta myška. Tak mám pro tebe tuhle tu myš. Nevím, jestli bude dobrá, jestli bude lepší než ta tvoje. Asi jo, víc, co máš za myš? Já mám úplně tu samou, to jsem ti chtěl říct, já mám úplně tu samou myš, akorát černou. Já jsem ti psal taky návrh na tuhle myš, jak jsi říkal, jako aha, návrhy. A já jsem si ještě na narozeniny, jsem si kupoval jednu myš, abych měl jako dvě i na... Na to, jak jsem na počítač. A říkal jsem si, pokud vyhraju i tu Glorious, tak jako nevím, co budu dělat. A vyhrál jsem jí, takže to je velice zajímavý a jsem mega rád, že jsem jí vyhrál. A tak dáš jí třeba bráchovi, nebo jak to bude? No, nechám si jí, kdyby mi jedna z nich se rozbila, třeba ta černá. Ok, ok, ok. Já mám pro tebe teda ještě další věc, abys to měl hezky komplet. Tím, že máš krásnou bílou, tak tady máš ještě k tomu krásnou klávesnici. Děkuji. Já mám za to, že to je přesně to, co mám já teď doma, co používám, jo. Akorát ono to předtím bylo SPC Gear a oni to přejmenovali. Já jsem si právě koupil tu Androframe. Jo. Takže máš teď k tomu, máš tomu i bílou klávesnici. Nečekal jsem, že dostanu ještě něco k tomu, čekal jsem jenom tu myš, ale tohle jsem opravdu nečekal. Moc děkuju. Nemáš vůbec zač a ještě mám pro tebe jedno překvapení. Mám tady 1000 korun a můžeš vyhrát ještě 1000 korun, když zodpovíš správně na alespoň polovinu z 10 otázek. Byl jsi ve Vodafone Playzone aréně na srazu? Ano, byl. Byl jsi, aha. Tak ty možná budeš vědět. Mm-hmm. Jsou to vlastně ty stejné otázky, které byly tam. Jenom bych rád ještě zmínil, že 16.12. bude opět ve Vodafone Playzone aréně sraz
OK, a tam budou nějaký podobné otázky. Takže já ti dám nějaký otázky z toho. Ty jsi skončil kolikátej? Já jsem klamnul, já jsem skončil přesně jako 29. A tak to budeš vědět všecko asi pravděpodobně. Zkusíme pár nějakých otázek. Vyhrál nějaký věci u mě na streamu. Kolik mi je let? Máš tady na výběr teda ze 4. Tak akorát, 25, tolik na kolik vypadám, a 29. Tak to jsem minule udělal chybu na to Vodafone Playzone aréně, ale dám, teďkonc doufám dobře. Jsou to dvě správné odpovědi. A tak, jak na to vypadáš. Jo, a tak akorát. Jaký je nejpoužívanější emote na streamu? Kek, facepalm, bizdance, anebo gigachat? Gigachat? Ne, je to bizdance. Víš, co je bizdance? To s těma bicákama. Jo. Bitdance. Jo, to je vlastně hodně, co se používá a mají to vlastně jenom sabové. Za jakou nejvyšší částku jsem dělal turnaj? 5 tisíc, 30 tisíc, 15 tisíc nebo 60 tisíc? 60. 30. Přece jenom jsme ho dostali, pozor. Kolik MG Fitman rozdal na svých streamech? Přes 200 tisíc. Je to tak, přes 200 tisíc, správně. Ano, správně? Tak dobře ty. No. Jak dlouho chodím do posilovny? Víc než 10 let. Yes, pěkně, pěkně, tě ani nemusím napovídat. Jaký mám sac? Support the creator, mega fitman. Přesně tak. Na jakých platformách streamu aktuálně? Teďkonc, TikTok, YouTube a Kick. Přesně tak. Co jsem hrál, než jsem začal hrát Fortnite? Warzone. Warzone. Jaký zbraní se přezdívalo fitmanovka? Red Eye. Red Eye, takzvaně ramka, přesně tak. A kolik jsem dal nejvíc kilů v jedný hře? 50. To bylo jakoby za celou skvadu jsme dali 50 kilů, ale 38. Bicepsy jsou? Petardy. Petardy, přesně tak, let's go. To nejsou bicáky, jsou to petardy. A co znamená zkrátka MG? Martin Gavko. Přesně tak. Já si myslím, že tohle můžeme uznat. Pro příště teda budu muset vymyslet nějaký jiný otázky, těžší, protože to mě napadlo dneska tak spontánně, že vlastně by se mohli udělat ještě takovouhle výzvu, ale nějak jsem nedomyslel to, že třeba Scotty mohl být na tom srazu, což byl. Samozřejmě ještě jednou opakuju, 16.12. tento rok, další sraz ve Vodafone Playzone aréně. No a Scotty, ty k tomu všemu ještě krásný litříček. Děkuju. Co budeš dělat s tím litrem, hele? Hele, nějaký V-Bucksy? Počkáš na zlevnění V-Bucksu? To počkám určitě. A nevím, možná nějaký giftnutí se vybudou ještě. Protože Scotty se nejenom pyšní tím, že chodí pravidelně na moje streamy, ale Scotty, nebudete tomu věřit, i podporuje moje streamy, za což mega cením, protože je fajn vidět takového mladého týpka, který dojde na stream, podpoří, tím vlastně někomu giftne sáp a ještě vlastně udělá radost někomu v chatu. Ještě bych chtěl pozdravit Scotty někoho do videa. Zdravím Ježíška, Ghosta a Ziaze. Čau hoši. Ghoste, nevěřil jsi mi, že to vyhraju, ale já jsem to vyhrál. Let's go, let's go, zdravíme borce. Scotty, velký respekt, teď jenom letí litr. Děkuju, rád jsem tě poznal. Nějaký. No a mám v plánu pro vás další takovýhle videa. Nezapomeňte kouknout na kick.com/megafitman, odběr se zvonečkem a doražte. Scottyho v chatu určitě uvidíte. Je to jeden z mála, co má krásnou jedničku vedle jména. No a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, zdareček.